100 let od vzniku Československa. Toto kulaté a krásné výročí letos slavíme po celé republice. Jen málo kde ale oslavy souvisí taky s připomínkou padlých vojínů a zároveň s festivalem fazolových pokrmů. Program zahajoval pietní akt u památníku padlých rodáků. Nechyběla česká ani slovenská hymna v podání valtického výběru z Bobulí. My jsme zahájili ten dnešní slavnostní akt vzpomínkovým pietním připomenutím u pomníku padlých právě těch vojínů, kteří padli jednak v první světové válce a někteří i ve druhé světové válce. Stalo se to vlastně už tradicí, bylo to příchodem pana Františka Trávníčka, kdy Československá obec legionářská zavedla tuto krásnou tradici a vždycky 28. října položením věnce legionářského podobně jako tady u té lípy, uctíváme tuto památku a myslíme na ně. Zasadili jste krásnou lípu, co má symbolizovat? Tak lípy se sadí, jednak, že jsou to pěkné stromy a tady v tento den a v tomto roce se sadí jako lípy svobody, já bych to chtěl trošku pojmout jinak. Já si myslím, že by to mělo být poděkování a taková nějaká vize do budoucnosti všem lidem, kteří se těch 100 let snažili o ten rozvoj obce. Že to není nějaké obecné poděkování nebo obecné připomenutí republiky nebo nějakým způsobem legionářů nebo padlých rodáků, ale že to je celých těch 100 let, že jsou to starostové, jsou to zastupitelé, jsou to lidé, kteří nějakým způsobem se zapříčinili o rozvoj celé té obce za celých těch 100 let. Že prostě by to nemělo být jenom k nějakému výročí a bohužel se to tak stává, že se to výročím jenom váže. Ale opravdu, že by to mělo být celý těch 100 let a připomínání právě celého toho života, protože, jak říkal už pan Baťa, nejcennějším platidlem nejsou peníze, ale je čest. A to čest znamená poděkovat lidem, kteří něco udělali bez ohledu na to, jestli za to dostali zaplaceno penězi, nebo tím, že se jim jenom poděkovalo. Už třetím rokem tato akce souvisí taky s fazolí. Proč právě s fazolí? No, protože fazole byla nejjednodušší, nejchučší jídlo a krom toho teda, že ho pravidelně vaříme jako luštěniny. No a také proto, že ta fazule je netradiční jídlo a tady je místní specialita, nevím teda, jestli dneska ji někdo přinese, protože dneska díky tomu, že je ten 28. říjen a je taková spousta akcí, tak všichni lidé to využijí oproti minulým ročníkům, že jeli i v tom počasí mimo. Takže je to polévka s takzvanými plesnými taškami. Ani tato tradiční lohovecká pochoutka nechyběla. Mezi celkem 9 vzorky jsme dále mohli ochutnat například těstovinový salát z fazulů, fazule s klobáskou, polskou hráškovou polévku, takzvanou grochovku žolněrskou, bulharskou fazulu, ale třeba taky sladké, fazolové brownies. Ty od poroty získaly 3. místo. Pomyslnou stříbrnou medaili získali opilé fazole, no a fazolový guláš po francouzsky, ten byl podle poroty ze všech nejlepší. Pane inženýre, můžu se zeptat, jak se hodnotilo, věděl jste hned vítěze, nebo to bylo těžké rozhodování? Letos to bylo poměrně vyrovnané, když bylo méně vzorků, tak to bylo tak, že všech 9 vzorků, řekl bych s výjimou možná jednoho, který byl lehce slabší, to nebylo. Takže jsme si udělali takový systém, kdy každý ze 3 porotců si udělal žebříček svých prvních 3, 4. No a pak se to sladilo. Lohovecká historie a fazole spolu souvisí mnohem více, než se může na první dojem zdát. Obec byla totiž v 16. století osídlena chorvatskými kolonisty, u kterých luštěniny patřily na stůl velmi často. V mnoha rodinách se fazole vaří tradičně každý pátek dodnes. Ono je bohužel se jaksi na fazole zapomnělo. My konzumujeme hromadu masa a je to i na škodu, protože naši předci moc dobře věděli, že luskoviny obecně jsou velmi zajímavou potravinou. A co říkáte na to spojení oslavení památky vzniku Československé republiky a fazolí? V téhle lokalitě to má i trošku jakoby logiku z toho hlediska, že tady bylo osídlení i vlastně původně lidmi z Chorvatska,
Jo, a tam ta fazol je konzumovaná ještě ve větší míře, než byla u nás ve střední Evropě. No a tak to byla trošku na snadě. Je to v podstatě oslava. Letos je to ještě navíc 100. výročí, je to spojená oslava s takovou lidovou veselicí, a k tomu ten podtext fazolí nebo luskovin obecně, velmi zajímavá myšlenka. Fazula Fest opět po roce zaplnil Lohovecký kulturní dům. Vzpomínalo se, ochutnávalo i zpívalo a všichni si užili krásné odpoledne a večer. Zároveň se 28. říjnem přenechává i poselství dalším generacím. Že svoboda není žádná samozřejmost, bude v Lohovci připomínat nová pamětní lípa. Co přejete tomu stromu? Tak já bych té naše lípě dnešní, kterou jsme vysazovali a která je nazývána obecně stromem svobody, přála, aby opravdu ty její kořeny pevně byly ukotveny v této půdě, aby rostla právě v té svobodě i nadále a symbolizovala svornost. Dnes si připomínáme tu svornost a jednotu národů Čechů a Slováků, kteří po ní nesmírně před 100 lety zatoužili. A já bych si přála, aby tady tato svornost a to nadšení pro to společné zůstávalo blízké nejenom národům, ale aby zůstávala společná tato myšlenka i v naší obci.